čtyřúhelníky. O čem je následující rámeček? Obsah obdelníku a především obvod obdelníku. Dem se podívat na video. Tak, Teresko, čtyřúhelníky. Obsah obdelníku. A rýsuješ obdelník za pomoci trojúhelníku s ryskou proč to tak děláš? No proto, aby u všech vrcholů byl úhel, ale ne leda jaký, ale pravý úhel. A to si dokázala za pomoci trojúhelníku s ryskou. Co dál pojmenováváš vrcholy? No, aby svěděla, jak se obdelník bude jmenovat. Tak a teď už to víš. Obsah obdelníku ABCD je na obrázku znázorněn zelenou barvou. Obsah to je to, co obdélník obsahuje to, co je uvnitř. Takže to je vymalované zeleně. Jdeme pokračovat na ten obvod. Obvod obdélníku vypočítáme tak, že sečteme délky všech jeho stran. Tak jdeme sčítat. No, ale než budeme sčítat, musíme zjistit. Délky jednotlivých stran, abychom věděli, co vůbec máme sčítat. Takže strana AB naměřeno 2 cm, strana BC 3 cm, strana CD 2 cm a strana DA měří 3 cm. Nyní je všechny postupně sečteme. 2 cm plus 3 cm plus 2 cm plus 3 cm a kdo je rychlý počtář už ví, že obvod obdelníku ABCD rovná se 10 cm. Já si myslím, že to je jednoduché. Stačí změřit všechny strany a postupně je sečíst, na žádnou nezapomenout, no a samozřejmě sečíst správně. Rozumíte? Tak fajn, dejte se do toho.